Dobrý den, dnes mám pro vás nabídku krásného prostorného mezunetového bytu v Újezdu nad Lesy. Zvu vás na prohlídku. Světlý obývací pokoj o rozměrech 30 metrů čtverečních je orientovaný na jih. Navazuje na něj kuchyně s přímým vstupem na terasu. Ve spodním patře jsou pak další dva pokoje, koupelna a toaleta. V horním patře bytu jsou dvě ložnice a další koupelna. Byt má plochu necelých 130 metrů čtverečních. K bytu náleží samostatná garáž a sklep. Domluvte si prohlídku. Jmenuji se Jakub Vít a budu se na vás těšit.